Když jsme se bavili o té volební kalkulačce, tak já jsem si tady připravil 2-3 otázky, které mi přijdou aktuální jak nám, tak mladé generaci. První. Mají být sociální sítě zodpovědné za obsah, který zpřístupňují? To je hodně těžký, protože oni ti vždycky v odpovědi jako jak to máme hlídat. Prostě máme najmout tady 20 000 lidí, kteří budou moderovat obsah, ale myslím si, že jo, protože oni ve výsledku jsou ty, kteří z toho těžejí a profitujou. Takže ať už je to sebe složitější, tak by tu odpovědnost alespoň částečně nic měli. Nemyslím si, že úplně přeci jenom je vždycky na každém člověku, co píše, zodpovědný za to, co píše, ale ta platforma by měla být určitým způsobem schopná to monitorovat. Na druhé straně úplně chápu, že některý lidi se k tomu staví hodně jako svobodomyslně v podstatě říkají, hele, ta platforma má nějaký pravidla, ty je buď dodržuješ, porušuješ, buď tě smaže, nesmaže, ale co se týče nějaký odpovědnosti, tak myslím, že aspoň částečná by být jako měla, protože mně přijde, že dneska už ne, ale zprvu ty platformy na to úplně kašlaly v podstatě na to, co je na jejich feedech a jestli to třeba ubírá potom i příjmy třeba nějakým mediálním domům a nezávislým novinářům, to jim bylo v podstatě jedno. Takže teď mně přijde, že se to tak jako obrací, uvidíme, kam to dojde. Asi bych byl spíš pro. Já si můžu k tomu ještě, já se trošku pak bojím, aby tam nebylo strašně znát vlastně nějaký jako smýšlení té společnosti v rámci toho, že by se pak cenzuroval nějaký obsah. Jako samozřejmě jasný jsou nějaký pravidla, to, že prostě nesmí tam být pornografie a takovýhle věci, které se prostě nějak jako obecně už i celospolečensky jsou jasně daný. Ale kdo je ta autorita, která jako ti dokáže říct, tohle je špatný názor, nebo je to fake news, je to jako ne špatný názor, to asi ne, špatný názor ti tam nikdo mazat nebude, ale je to prostě třeba fake news nebo takhle. Já teda věřím, že se nebavíme o fake news, ale vyloženě nějakým jako nelegálním obsahu nebo něčem, jako, co překračuje meze zákona. Samozřejmě jako potom cenzurovat nějaký vhodný a nevhodný názory, to je úplně, to je jako led, který prostě je tak tenkej, že na něm nejde podle mě ani stát, jo. To prostě tam ty nuance, kontext, prostě to, kdo ten názor říkal, v jaký situaci, to, že ho potom třeba vytrhnou média z kontextu a už potom píšou článek a ten původní výrok zní už najednou úplně jinak. Někdo to v podstatě tak jako přeframuje. I na tom Twitteru to stačí pár tweetů a najednou z původního sdělení je najednou úplně něco novýho a ty lidi reagují spíš na tu už reakci, než na to původní sdělení. Takže to by jako bylo strašně složitý a to ani doufám, že nic takového se dít nebude, ale... Takže třeba jako u Trumpa a Twitteru se to docela řešilo, že protože on měl jako nějaký názor a říkal tam nějaký věci, které byly vyvrácený, byly to jasně třeba fake news a nevím teda, jestli to bylo přímo za tohle, ale pak mu jako jeho twitterový účet smazali, že už se jako nemohl vyjadřovat a tak teď jako, ne, že bych byl jako podpora Trumpa, to ne, ale na druhou stranu, kdo je vlastně ten člověk, měl by si ty lidi udělat ten obrázek sami a mít tu rozlišovací schopnost, jako co je, co je správně, co není a jestli si pak na nějakým dalším jako třetím webu třeba ověřit, jestli to je jako fake news nebo jestli to je ověřená informace. Kolik lidí ti to udělá, že jo? Jako tam jasně, i vlastně k těm tweetům oni můžou napsat, toto je fake news, tady se koukněte na oficiální zdroj, ale ty lidi řeknou, to je nějaký zmanipulovaný, oni se ho snaží utlumit. Je to právě strašný precedens, bohužel, jako zablokovat prostě úřadujícího amerického prezidenta nebo dosluhujícího, řekněme, na Twitteru je úplně šílený. Ale myslím si, že je to dobrý důkaz toho, jak obrovskou moc ty sociální sítě mají, že opravdu dokážou někoho stlumit, někoho doživotně zablokovat. Oni na YouTube se tím může stát, že ty jako osoba už si nikdy nemůžeš založit prostě YouTubeový kanál, pokud překročíš nějaký meze. Takže já si spíš myslím, že je důležitý i pro toho uživatele, který souhlasí s nějakýma podmínkama užívání. Je důležitý stejně jako pro mě jako youtubera myslet na to, jestli překračuju nějaký daný meze a hrát podle těch pravidel. Potom je samozřejmě úplně druhá věc, po čem jsme se bavili, a to jsou ty různý názory, no, kde si myslím, že je znát někde nějaký bias trochu těch sociálních médií, který jsou víc nakloněný určitýmu názorovému spektru. Ale v momentě, kdy jsou víc nakloněný faktům, tak to je, si myslím, neoddiskutovatelný. No. Jako nemůžeš říkat, že je země hranatá a odvolávat se na to, že to je přece tvoje právo na tvůj názor, kdybys byl ještě třeba prezident. Ale bohužel tam prostě jako narýcovat tam nějakou lineu v tomhle je strašně těžký. Jako co je fakt už dneska, jako jak se říká, že žijeme v postfaktické době. Takže spíš si myslím, že jde o to volit zástupce, který nebudou se snažit za každou cenu jít až na hranu tohoto. No. Jako, pokud možno se snažit, aby v těchto těch funkcích byli nějaký docela zodpovědní lidi nebo zodpovědnější. Ale já jsem v tomhle trochu optimista, že tohle je fakt jako trochu pokusná doba, že my se fakt učíme s tím zžívat a trochu jako naivně možná doufám, že za pár dekád už to bude lepší a že s tím třeba už budeme umět zacházet a nějaký pravidla už tam budou třeba. rozumnějc vytyčený. Mně přijde jako dobrá cesta snažit se právě edukovat ty lidi, prostě nějaká digitální gramotnost a takhle. Vidíme to jako u starší generace, prostě, která s tím nevyrůstala, že prostě i vím třeba lidi z mého okolí, tak sdílejí věci, aniž by si to ověřili. Přesně. No, jasně. A dělá to také spousta lidí. Tak si myslím, že to je možná jako taková univerzálnější cesta. Kdyby všichni byli jako tak správně nablífovaní, což jasně taky není úplně jako jednoduchý docílit, ale tak si myslím, že by to bylo lepší, než kdyby pak museli ty sociální sítě regulovat ten obsah na tom svém. Jako za mě je pravidlo hospody. Jo. Řekl bys to v hospodě u stolu, kde velmi pravděpodobně někdo, kdo s tebou nebude souhlasit, ano nebo ne, a jak bys na ně potom reagoval. Jakože kdyby věci, které některý lidi píšou na sociální sítě, říkali někomu jinému do tváře, tak to prostě za prý to v životě neřeknou a za druhý, kdyby to řekli, tak jako reakce je jasná, to nebude retweet, like ani nahlášení, ale to bude prostě pěst mezi oči. Takže někdy já to tak dělám a mohl bych to možná začít zase trochu víc praktikovat, než něco napíšu. Tak si to dám jako do konceptu, dám si třeba 10-15 minut, než to jako jdu poustnout. Obzvlášť, že to v nějakém emočním vypětí, což je častý, protože se prostě něco stane, tebe to naštve, chceš na to zareagovat a ta okamžitost těch sociálních sítí si myslím, že tohle hodně působí. Takže někdy je lepší si to jako rozdejchat, říct, má to smysl, nebude mi to líto, není to zbytečný, jako mám já k tomu vůbec ze své pozice co kloudného říct a až potom se vyjadřovat. No. Tak to mě někdy pomůže a někdy bohužel ten mozek to takhle zavře a řekne, ne, musíš to okamžitě vypublikovat, pojď. Takže možná trošku víc přemýšlet nad tím, co tam lidi píšou. No, druhou otázku jsem měl. Provozovatelé velkých internetových stránek a aplikací jako Facebook nebo YouTube mají být povinni vymazat falešné zprávy, fake news, na které byly upozorňováni. To jsme tady trochu probrali. Že to vlastně jako je, jak chceš to definovat, že jo, jak chceš určit toho, kdo bude tím majitelem pravdy nebo kdo bude ověřovat co a jak a na základě čeho to je úplně, jako kdyby to mělo být tohle sepsaný v nějakých pravidlech, tak vůbec nevím, jak by to mělo vypadat. Vůbec se nedovedu představit, jak by to fungovalo.